holubech do zdi. Takže dnešní reportáž... Mě bude celebrita. Jo, poslouchej, dnešní to bude, reportáž bude o holubech, kteří vražejí do zdi a přitom umřou a potom vás, co? Klavnou do oka. A vy potom... Takhle, asi takhle. Byl jednou jeden holub. Byl jednou byl. Jo. Byl jeden holub byl. Lítal. Já, ty mluv a já budu předvádět. Dobře. On lítal. Takhle. No a jednoho krásného dne mafiáni byli úplně vzadu a oni vhulakali na holuba. A holub řekl, utíkejte! A oni utíkali. No a potom, počkej. A ti holuby byli velmi vzácní, protože byli takový vzácní, že oni byli aj namyšlení. No, jde to vidět. A jednoho krásného večerního dne, No, Můžu být jak kameraman? Jaro, ale Můžu být prolínalo kameraman? se se zimou. Jo. Jako bylo, podívejte. Jaro a prolínalo se se zimou. Zima. Zima a jaro. Zima, jaro. Jaro, zima. No a potom ti holuby, moja volá. Jo, Petra. Její volá. No, Ale slečno, tady jsme v televizi, jako. Žádné soukromé rozhovory. no počkej, hej, ne, pičo, nemůžu, nerob. Hej, ne. Brusinole, ne? Pičo, řekni, ať už Ne, pičo, neotravuj mě! Ani! Nemá čas. Nemá čas! Natačíme. No a ti holuby. Ne, dost. Já vám něco pošeptám. Ty holuby, oni měli vsteklinu. Pojď sem! No. A ti holuby měli steklinu, se mi pošeptala. Počkej! Počkej, ona to. Měl steklinu. Měli steklinu a asi bude pršet! A je to nějaký ticho! Bouřka! Dělejte, že fuká hodně vítr. Prší! A teďko budeme ukazovat ty mafiány a... Jo, ty mafiány, tak já jsem mafián, no? Ne, já jsem mafián. Tak jo, tak ty jsi mafián a já jsem řekla... Sakra, tu bera. Zdrhejte! No a... Sakra! Moje noha! No a dnešní natáčení končí s Brucem Noenem A Patricí Lakatošovou. Píšete mě jméno jako kameramana. a kameraman